Já, no nevím. Tudy hovínko. Tak jedem. Dneska možná rovnou na červenou, ale uvidíme tady, protože jsem dneska nejel na tamtu, tak asi chcípne. Nebyl jsem dneska na tý, tak pojedu jak po káklej. Na trénovací. No, nevím. A možná dám kolečko tady pomalej nejdřív. No, dneska tohle sjedu Ibný asi. Riders Rule. Tiara začíná tady, to je dobrý, ale já myslím, že musím trochu dolů. Sjedu si Ibný. To je přece jenom modrá. Tak. Online. To je taky modrá. Byl ovčí a ne krávy, no já nevím, tady jsou krávy. Já držím to křečovitě trochu, no. No, zase na to musím dostat trochu. Takže, tady nahoru, povolíme ručičky a jedeme. Pumpička. Teď už je to lepší. Tohle je vždycky morda. Žádná divočina. Jo, tady dolů. Vymotat. Vlastně lejka už máme k šutre. No teda. Nebrzdě, vole, do té zatáčky, zase si to poděláš. Jak to vypadá tamhle? No člověče. Něco mi říká, že na téhle se tolik nebrzdí, ale
Já se mám rád někdy. Ty kokos. Zase jsem se málem vyhodil z té zatáčky. No říkám, mě takový lákaj. Ale já jsem takový levej. No a jsme dole zase. Počkat, tady se jede na jednu teréňačku, ale to se jede možná z vrchu. To je modrý Natur Trail, kdo ví co. Jak tomu tady říkají. No, ruce už mám chcíplý, ty jo. Ne. Online. Hele, ta flaška to byla už poslední. Ale tentokrát vyšlapání, takže paráda, zadarmo kopeček. Propumpovat nohama. Pustil to. Ach.
asi dolů. Ty jo. Dneska jsem chcíplej, to furt ty výlety. No, nebrzdí, když to klopíš, ty vole. Řekl a do další si to stejně zabrzdila. No, brzdím furt jak praštěnej. Jo, zase dolů někam. Zabiju se na rovince tady. No dobře, není to rovinka, ale... Jo, tady to je možná to, jak se jede okolo. Jestli ne, tak jedu zbytečně z kopce. A šlapat nahoru to nebudu. Pak tady máme, jo, to je tohle. No, to bylo taky divokčina posledně. Ty kokoška, dneska se na to necítím. Tady, dobrý. Dobře, OK. No ale asi dneska červenou horní nevynechám, nebo já nevím. Nejsem úplně fit. To je smutný. A zítra budu celý den v bazénu. Tady jsme jeli autobusem. Neposar se z toho. Ach jo, dneska mi to nejde, To jsem možná měl jít včera. A tyhle mám rád, ty držej, tam se člověk nemusí bát. Když si tam nezabrzdí moc, což se mi občas povede, tak to je dobře. Dobrý. Ne. Budu měkký ještě. Třeba příště. Ale brzy předtím. Tak.
skočit. Teď jsem se to naučil trochu, ale bojím se. Funím jak prase. No to ne, to dneska nepůjdu na velký asi. No to. Teď jsem si zhupsnul ze šlapky jako noob. A ty dole, říkaj. Green Hill Line. Čekej, tu už templa není. Nikdo nejede. Nožičky, starejte se o mě. No, nepoložil. Vysral se na to. Ještě, že na to nekouká stázinka, to bych platil už litr. Se bojím to klopit tady. Štěrka takový krávny. Ale jel bych asi, no. Jako když se do toho člověk opře těma nohama, tak to drží jak blázen. Ale... Tak, buráte. Spíš templu mám, ta je tady. Ale ta se mění na Tour Trail. Tady odsaď přejde Tierline. Tiarek, co já nevím, jak oni tak říkají. A ta byla první. A tady to bude nějaká Strickler, Schlender. Tady ta část je nejhorší, protože jde rychle. A je rozmrdaná úplně totálně. Jo, tady je dropík. Tenhle bych asi dal. Ten malej, když je to tady takový prudký. Tady se to pak akorát točíte v pohodě. Já to tady objedu tímhle, no. Ani ty zatáčky nemám, ty placatý. No to je hrozný. Tak. Tak schválně, jo. Hele, asi víš, jak posledně zase jsem si přibrzdil, já jsem fakt toto. Tady to bylo dobrý. Sice jsem si zase přibrzdil. Já jsem mluvil karpální tunel z tohohle. 30 let u počítače a nic. Mňám, jak trouba. Hele, a tady si dám razítko. Protože Experts Only, jo, to já samozřejmě, Strickler Trail. Hele, kdy jindy, když ne teď, protože dneska jsem fakt močka. Takže, to tam píšou Strickler Trail. Takže Schlender Trail, to nebyl on. Olmfolle Line, Bodenek, Schlender, Strickler Trail. Je to správný, kde jsem to viděl? Strickler Trail. Je to správný. Tak, dejte mi moje razítko. Tak. Pup. No podívejte, krása.
Razidlo tam vrátím, zavřu. Achtung, single trail. No checks are made on the condition of the trail. OK. Počkej, dal jsem to tam blbě. Zdržu. Někdo jede, tak je pustím, když tak. You going or waiting for the stamp? I think we will go. Yeah. Okay, good. I will be slow probably. Dobře. Zraknul jsem se ale už na začátku. Ty kokot. Tak to je morda jak svině. Ty pičo. Už to byl kilometr. Já už chci maminku. Ne, dobrý, já přežil jsem to. Můžu říkat. Cože, ale to bylo. Johle, on vede tamhle. Dětičkové, bude to tatínek zkoušet. Tatínek to vyjede a uvidíme. Tak. Tak, tohle tatínek asi na to se vysere, protože si tady zaštamp. Ty kokso. Dobrý. Tatínek. A na Tour traily. Ne. To se mohl zkusit tamhle tu skočku placato. Radši. No ale tak zase. Musím to aspoň projít pešky, že jo? Když jsem si vzal štemplu. No tady bych chcíp. Ne, to bych dál. Tohle je jedna z těch věcí. Co se jde blbě pešky. Teda spíš už pešky. Tady už tohle musím si jet. Jinak se mi vysmějou všichni. No. A ten, kdo to neviděl předtím, si myslí, že jsem to sjel celý tu mordu. A to je jenom červený, tyhle. Ach jo. No tady ty konce, já to musím vzít víc do toho vršku. Tady to nemůžu dát. Hele, dal jsem o půl metru víc z každé strany než předtím. Ale on jede asi tudy. No to bych chcít. Neříkejte to razítkový komisi. Langsam. Možná tady bude Christopher. Zdeníčka si chtěla to. Hele, tady je ten dropazník. No jste se zbláznili. Já umím ty 20 cm teď. O, možná víc, ale... Nebrzdí, vole. Nebuď močka. Hele, dobrý, ten koneček aspoň. Takže to byla moje močka verze. Hele, Christopher tady. Do one more. What a coincidence! Go. I'm gonna tape you. Go. Tady vidíte Christophera. Možná pumpuje nohama. Push the legs down. On na tom jede docela vytuhlej. A dolů.
Tady jumping, hele, ten zkusím možná. Ne, to se zabil. Tak.